Vy jste odešel kdy? Kterého data? Já jsem odešel 29. dubna 1939. To už tu Němci byli. To už tu Němci byli. Tatínek neplánoval, že by odešel. Tatínek ne, tatínek si říkal, že už je na tom starý, aby utíkal, ale trval na tom, abych já i sestra odešli. A tak konečně se nám podařilo dostat povolení, abychom vyjeli, ale museli jsme zmizet odsud během 7 dnů. Tenkrát už zavedli, my jsme chtěli do Anglie, ale tenkrát zavedli víza do Anglie, tak jsme museli přes Rakousko, přes Terst v Itálii a já jsem potom dřív se dostal ven, tak sestra tam zůstala, až ji vylovili později. Moje vdaná sestra byla v Londýně, tak nám pomáhala. A já jsem se dostal potom přes Francii do Londýna. Můžete blíž to, jak jste odcházel z domova? Jak to bylo? No, bylo to úplně srdcervoucí, ale přesto všechno. Jsme si nemysleli, že už se nikdy neuvidíme. Ale jsem rád, že rodiče věděli, že jsem u letu. Pak jsem dostal vízum do Anglie, tak jsem tam přijel jako uprchlík. A věřte mi, není to hezký být uprchlík. Já tam měl, když jsem měl peníze jako student, tak jsem měl kamarády. A když jsem přijel jako uprchlík, tak mě nikdo nechtěl znát. No, ale tak jsem živořil. Jeden místní farář, pamatuju se na jeho jméno a na jeho kostel, se jaksi za mě zaručil, že nebudu jako uprchlík přítěží státu. No a ten mi moc pomohl. Nikdy se nepokoušel o to, abych přestoupil na jeho víru. Často jsme se u něho doma modlili spolu. Před krbem. Když jsem šel k němu do kostela, když mě zahlídnul takhle, tak vždycky se modlil za československý uprchlíky. A první libru, kterou jsem v Anglii vydělal, jsem daroval jeho kostelu. Já jsem ze zdravotních důvodů nesměl sám létat, rovněž ze zdravotních důvodů nesměli mě poslat do zámoří nikam do ciziny, jelikož mi dali zdravotní klasifikaci A4B. Ale musel jsem létat, řekněme, s pilotními žáky, což bylo nebezpečné, taky jsem byl v jedné havarii. Musel jsem jít zase s navigátorama, se střelcema a tak dále, když byli na cvičných letech, ale ne na operace. No, já jsem měl ten řekněme, jako někdo měl, že byl pilotem, tak já jsem patřil ke skupině AASD, to znamená Administrative and Special Duties, na administrativu a speciální úkoly. Když tady byli komunisti, ruští a čeští, lidi jako my, co jsme bojovali na západě, po dobu 45 let, říkali, že jsme zráci. To nás hrozně bolelo. A proto já jsem si řekl, pokud budu zrácen, nepostavím se nohou na československou půdu. A pak byla revoluce. Tak poslali pro nás letce. Tři letouny od Ministerstva národní obrany a přelétli nás sem do Prahy na rehabilitaci. Já neviděl, co ta rehabilitace je. Tak jsme sem přiletěli, mysleli jsme si, že nám někde řeknou nějaký děkuju vám a s Bohem, ale to tak nebylo. To bylo slávy, o tom nemáte tušení. To je něco tak nezapomenutelné.